Takže pokoj Boží vám všem přátelům i nepřátelům. Tento den jsem vám přišel kárat a napomínat. A je to z lásky k vám, jak říká slovo Boží. Tím víc káraš, napomínáš svého bratra, tím ho víc miluješ. Já se ptám, kde byl váš Bůh po celých svátkách? Kam si dal Pána Ježíše Krista? Kam si ho dal? Jak to, že není v tom životě na prvním místě? Kam si ho dal? Většina z vás voláte v církvích, na videích a doma. Můj Pán, můj Bůh je na prvním městě. A já se ptám, kde byl tvůj Bůh? Na Vánoce, na Halloween, na čerta Mikuláše, na Silvestra. Kam si dal Pána? Není v tom životě tvůj Pán, Ježíš Kristus. Nebo ten, kdo miluje Boha, on vždycky dá na první místo. A jdeme do Bible, co říká slovo Boží. 1. Jan, 2. kapitola, 15. verš. Nemilujte svět ani co je v něm. Kdo má v lásce tento svět, nemá v sobě lásku k otci. Svět je samá touha těla, touha očí, namyšlenost, života. Nic toho není z otce. Vše je to ze světa. Svět pomíjí tak, jako jeho touhy. Ale kdo plní Boží vůli, zůstává na věky. Já se ptám, rádo bych věřících vás. A říkám to z lásky. No mě na vás záleží. Jak můžete milovat Boha? Jak můžeš milovat slovo? Většina z vás jste včera se opíjeli. Milujete to, co je ve světě. Vy nemolujete to, co je z Boha. Víš, co vůbec znamená milovat Boha? Uvědomuj si to, co znamená milovat Boha. Zapřít sám sebe tento svět a nasledovat Ježíš Krista. Co řekl Ježíš Kristus? Tento mě chce nasledovat a zapřít sám sebe a jde za mnou. Ty víc přijímáš věci ze světa než Boha. Jakub, 4. kapitola, 4. verš. A to patří vám. Vy nevěrníci, nevíte, že přátelství se světem znamená nepřátelství s Bohem. Kdokoliv se rozhodne být přítelem světa, stává se Božím nepřítelem. Lebo si myslíte, že písmo mluví na prázdno. Copak duch, který v nás přebývá, vede k nevraživosti? Naopak, nabízí úžasnou milost, říká přece. Tady jasně slovo Boží říká, vy nevěrníci, nevíte, že přátelství se světem znamená nepřátelství s Bohem. Dokolik z vás po celou dobu jste se přátelili s tímto světem? Jak můžeš potom o sobě říct, že miluješ Boha? Slovo Boží říká něco jiného, že ty jsi nepřítel Boha. Nebo dáváš na první místo tyto věci, ale Boha, Boží věci. A mě je líto Boha. Já tady zastávám slova a pravdy na Boha. Já vás nesoudím. Já vás jenom kárám z lásky, no mě na vás záleží. Neustále milujete tento svět. Neustále se radujete v tomto světě. Přesně jak za doby Noema. Co tam dělali? Jedli, pili, tančili, smilnili. A jak dopadli? A nemuseli zemřít. Stačilo, kdyby poslechli Boha, Noema, bratra. 120 let kázala, byli hluchý a slepí. Dneska děláme to jisté, varujeme vás. Ale že by si přijal to slovo, tak řekne, že jenom soudíme. Že v nás není láska. Už to je láska, že ti říkám v pravdě Boží slovo. Aby se napravil. Dokud je tady doba milosti, naprav to. Nepřijmej to, co je ze světa. Co ti nabízí tento svět? Ty přijmej, co ti nabízí Ježíš Kristus, Bůh. Nemůžeš říkat, že miluješ Boha, když se přátelíš s tímto světem. Bratře, sestro. Už to berte vážně, už je čas říkat evangelium. A pravda, už není čas mluvit tady maslička. Jak můžeš říct, že miluješ Boha, když miluješ tyto věci? Ale když tě karám, nebo ti píšu, tak jdeš proti mě. Že v nás není láska, už to je láska, když tady jsou z Božího slova, že tě karám. Ten, kdo si zamiloval pravdu, si zamiloval Boha. Ten, kdo nezamiloval pravdu, nemůže, když miluje Boha. Staví se proti Bohu. Víte, jak by včera bylo po celých těch svátkách, když se na vás koukal? Vy, který říkáte, jak milujete Boha, protože tam neuctíváte věci ze světa, mě šlo až do pláče. Ten, kdo skutečně miluje Boha, dá na první místo slovo, dá Boha, ale tyto věci, pak neříkej, že miluješ Boha, lžeš sám sobě. Lžeš sám sobě a klameš sám sebe a Boha, nebo neděláš to, co chce pojbí písmo. Co říkal Bůh, co říká Bůh? Ten, kdo mě miluje, bude zachovat moje slovo. Co znamená zachovat? Žít!
Ale většina z vás nežijete tím slovem, jenom uctíváte Boha ústy. A říkám vám to jenom z lásky, tohle, že vás tady soudím. Ale už je čas kárat a vyučovat neustále. Abyste se konečně probudili už. Není moc času, bratře, sestro, už není čas. Chceš vejít do Božího království? Tak zapři sám sebe tento svět a nasleduj Ježíše Krista. Nasleduj jeho slovo a žij, obrať svůj život ke Kristu. Já jsem to udělal taky s mojí rodinou, moje bratři taky, sestry některý. Tyto věci nám nic neříkají ze světa, žádný svátky, nic. Říká, že máš na první místo Boha, můj pán je na první místě. Kde byl mezi svátkama, se tě pýtám, kde byl? Kde byl? Slyšíš Božího slova? Kdo vítězí, tomu dám usednout se mnou na mém trůnu, jako já jsem zvítězil a usedl jsem se svým otcem na jeho trůnu. Kdo má uši, slyš, co duch praví církvi. Já se tě ptám, jak chceš zvítězit? Jak chceš usednout s Ježíšem Kristem? Když neděláš toto, co pro tobě Bůh, on promluvá skrze slovo. Jak chceš zvítězit? Jak chceš zvítězit? Když dáváš na první místo tyto věci ve světě. Ze stromečku jste si udělali modly. Chvastáte, pijete. Ale když Bůh si nás používá, jsme varovali tvrdě, tak se stavíte proti nám a proti Bohu. Ale nemůže říct, že miluješ Boha, jsi lhář a klamár a luhár. Lžeš sám sobě a Bohu. Včera mi napsal jeden, nebudu tady jmenovat, ale já jsem jenom u rodiny. Už máš na tom podíl. Říkáš, že máš sobě ducha, co tam dělal. Jak to, že si nenapomenul, když máš sobě ducha. Jak to, že ti duch fakt nenapomenul. Je čas křičet evangelium. A co to líbí nebo ne? A můžete mi tady psát pod video, že soudím. Nesoudím. To říká slovo Boží. Nemiluj tento svět a co je v něm. Nemůžeš proto milovat Boha, jsi lhář. Lžeš sám sobě a klameš sám sebe a Boha. Víš, co by znamená slovo milovat Boha? Zapřít sám sebe. Když jen do pozve, pojď pít. Ne, nechci to dělat. Pro mě je to mrtvý. Já mám na prvním místě Boha Ježíše Krista. Toto je milovat Boha. Ale utíkat tam, kde se chlastá. Kde se smilní. Kde se usívají pohanské svátky. Jak můžeš říct, že miluješ Boha? Nemiluješ, jsi lhář. Jsi zase lhář. Nikoho nesoudím, ale co je pravda. Já jsem zavřel mnoho věcí, moje bratři taky sestry. A je to něco nádherného, jsme svobodní v Kristu. Já nemusím dělat to, co chce tento svět. Ale neustále většina z vás to děláte, nebo jste otroci tohoto světa. Buď svobodní v Kristu. Toto video je napomenutí pro vás všecky. Skutečně miluj Boha, nejenom ústy, ale i srdcem, skutkama. Pak si budete hodně dívat, přijde náš pán. Vy tady zůstanete. Já vám ještě něco pustím. Chceš tohle si vyslechnout? Tohle? Slušky, utěžně, chceš tohle si vyslechnout? Držte. Dcery a synovi a rěču jste si žili podle seba. Čaká vás trest. Toto? Dával jsem vám šancu, ale vy jste to neviděli. Šancu? V mojí knihe. Vaše mena nie sú a preto musíte ísť na súd. Milovali ste peniaze, nevedeli ste odpúšťať. Vaša pýcha bola veľká. Zabíjali ste svojich blízkych, milovali ste alkohol. Keby ste sa držali podľa 10 Božích príkazaní, všetko by bolo inak. Nezabiješ, nezosnúdiš. Mali ste milovať blížneho svojho ako seba samého. Dcery a synovia, vy, čo ste si žili podľa seba, čaká vás trest. Dával som vám šancu, ale vy ste to nevideli. V mojej knihe vaše mena nie sú a preto musíte ísť na súd. Milovali ste peniaze, nevedeli ste odpúšťať. Vaša pýcha bola veľká. Zabíjali ste svojich blízkych, milovali ste alkohol. Keby si se držel podle 10 Božích příkazů, všechno by bylo. Takže už rozumíte, přátelé, proč křičíme evangelium? Už chápete? Toto se stane, pokud neobrátíte svoje životy ke Kristu, pokud nezapřete tyto věci, které ti nabízí svět. Proto křičíme evangelium.
dokud je tady doba milostí, udělej to právě teď, vzdej se toho! Pak bude hodně těžký před Bohem stát a vy budete plakat a naříkat. To budete právě vy. Moje srdce pláče, to vůbec cítím, pláče za vás. Já se za vás budu všecky modlit, tady vám Bůh odpustí. Včera jsem to mohl vidět celý svátky, životy, jaký žijete. Já vás nesoudím. Ale pro mě svůj život skutečně. Neřek s opilcema. A pokud sedíš, řekni jim evangelium. Říkáš, že Bůh tě proměnil, že to je pravdivá Bůh. Já to, že tě neupozorní, a co tam děláš? Ostatní lidi, co tam děláš? Ty jsi tady o to, aby si zvětoval evangelium, aby si hlásal slovo. Ale aby si těma ještě vysedávala, připojovala se s těkovýma lidma. Co má věřící, nevěřící společného? Říká slovo Boží. Takže toto video je napomenutí a kárání. Skutečně ber to vážně, bratře, sestro. Není to sranda. Pán je velmi blízko, přijde jako zloděj nečekaně. Je to poslední varování od Boha. Přijmi to právě teď.